Svátek středu podzimu připadá na 15. den 8. měsíce čínského lunárního kalendáře. V Číně tomu také říkáme rodinný festival, protože se v tento den schází rodiny. Během tohoto svátku budeme jíst měsíční koláče, obdivovat měsíc a pít osmanthové víno se sladkou chutí. Měsíční koláče jsou nepostradatelnou součástí tohoto svátku. Složení náplně se v různých částech země liší. Pochutnat si tak můžete na náplni z červených fazolek nebo například z lotosových semínek. Kolem 15. dne českého kalendáře bývá měsíc nejasnější a nadherně kulatý. I proto psalo mnoho pasníků. Ve starověké Číně prvě o tomto tématu. Setkání s milovanou osobou na svatek středu Božímu.